takový bezohledný, zabežděný, nezodpovědný, sprostý, neprofesionální, to je ono. Nechal by mě metromen čekat, ovšem že ne, on byl profík. Megamysl, s tebou jsem zrovna chtěl mluvit. A všim jsi, že jsou tu dveře? Máš ponětí, jak dlouho jsem na tebe čekal? Jo, já ti naprosto rozumím, ale nemohl bys chvilku počkat, snažím se překonat tenhle level. Měl jsi vůbec v plánu se ukázat? Co je tohle? Kde jsi všechny ty věci vzal? Ty věci mi nepatří. Ty jsi je ukrad! Dost hustý, co? Ne, ty jsi hrdina! Hej, hrdina je voprus. Samá práce, od nevidím do nevidím, a co z toho? Vzal jsem to jen proto, abych zbalil tu kočku, jenže se ukázalo, že Roxen o mě nestojí. Roxen Richie? Jo, Roxen Richie. Viděl jsem ji, jak v restauraci dělá oči na nějakýho obrýlenýho hňupa. Na to se můžu vykašlat. Proto si myslím, že my vytvoříme tým. Že? Počkej. Cože? S mojí obří silou a tvojí obří hlavou můžeme ovládnout město. Ty se chceš spojit? Navrhnul jsem i nový kostýmy, vidíš? Nové kostýmy? Ty budeš mozek týmu, takže máš na prsou mozeček a na nose brejle. A protože já jsem ten tvrdák, tak tam budu mít dva tanky, jak šermujou hlavu. To se mi snad zdá. Ty chceš zneužít svoje schopnosti a dary jen ve svůj osobní prospěch? Jo! Ne! Já jsem zloduch, ty jsi hrdina, já udělám lumpárnu a ty si na mě došlápneš, proto jsem tě stvořil. Jo, jasně, ty jsi cvok, kosmotáta mi říkal. Já jsem tvůj kosmotáta. Měl bys být víc jako metromen. Ty jsi mě napálil. Aha, to se ti nelíbí. A to není všechno. Jsem taky ten obrýlený hňup, co chodí s Roxem. Ne. A cicmali jsme se spolu o 106. Počkej, až tě chytnu, tak ti... Ano, já vím, zjednáš spravedlnost. Oho, tohle mi fakt chybělo. A hrdina uštědřuje první úder, ale zloduch kontruje backendem. Ano. Ty zakrslej exoté! Chci vidět, jak bude ten tvůj megamozek vypadat na chodníku! Skočil jsi na ten nejfousanější trik! Ty malej modrej trotle! Do stěhu! Jo, takhle se mi líbíš! Kryt, výpad, a zase kryt. A teď je čas na duchaplnou slovní přestřelku. Začínáš. Dobře, ale nejsem si jist, jak to mám rozvést. Tohle je za to, že jsi mi přebral holku. Tohle za to, že ze mě kosmotáta udělal vola. A megamysle? Tohle je za kosmomacechu! Obelhal si! Výborně, myslím, že se ta bitva opravdu povedla, i když jsem si udělal pár poznámek. Cože? Ale to počká, teď mě šoupni do věznice. Ne, já tě šoupnu spíš do márnice, jsi mrtvej! Pomalu, to je proti pravidlům hry! Hra skončila! V případě potřeby stisknout. Bystrabati! Chci oddechový čas! Time out! Bystroboti, nouzový plán! Smůlu, bobánku, ten poklop je z mědi. Proti ní jsi bezmocný. Je to stejný kov, kterým jsem přemol. Metromena? Přestaň mě konečně srovnávat s Metromenem! Ah!
Megamysle, přede mnou se neschováš! Záhrada, záhrada! Jak se jmenuješ, nový hrdino? Titán. Díky ti, díky! Titán nás osvobodil! To bych neřekl, jen zavedl nový management!